Což teda se mi ještě nestalo, je to taky premiéra, ale tak já jsem pro všechno. A ty jsi to chtěl? Já, dobře. Chtěla bych se s vámi prostřednictvím této knihy, kterou jste právě otevřeli, podělit o svůj příběh. Pokud to, co jsem zažila, alespoň jednoho z vás nějakým způsobem inspiruje, povzbudí nebo vám pomůže, pak je smysl těchto stránek naplněn. Nečekejte ale žádnou naučnou publikaci o tom, jak žít, nebo zaručený návod na šťastný život. Jde jen o mé zkušenosti a prožitky z pobytu ve vězení. Úkolem této knihy není vyprávět smyšlený příběh s rozvinutými postranními postavami a popisy prostředí, které by vydali na obsáhlou bychli, říkám jim omáčkové příběhy, ale stručně popsat to, co jsem zažila a fakta, která jsem se dozvěděla. Příběhy zde zapsané jsou pravdivé a jsou zaznamenané tak, jak mi byly vyprávěny ve vězení. Nic není smyšlené, pouze jména uvedených lidí jsou pozměněná. Všechny myšlenky z této knihy se mi doopravdy honily hlavou. Zapisovala jsem si je stejně jako obrazy, které mi samovolně přicházely a pomáhaly mi vyrovnat se s vězeňským prostředím. Není mým cílem, abyste viděli můj příběh jako útrpné stížnosti na to, co se mi stalo, stejně jako nechci, abyste mě brali jako oběť nebo chudinku a litovali mě. Byla to jen překážka v životě, kterou každý někdy musíme překonat. A já vám zde nabízím svůj pohled na celou situaci, do níž jsem se dostala. Jsou chvíle, kdy člověk najednou objeví svou skrytou vnitřní sílu, o které si myslel, že ji dávno ztratil. Ta mu pomůže přežít nejhorší chvíle. A když nahlédne na dno, zjistí, že na hladině je mu vlastně dobře, přestože tam předtím nebyl spokojený. Může pak přehodnotit svůj dosavadní život a to, co předtím považoval za problémy. Na takovouto situaci se můžeme dívat dvěma různými pohledy. Můžeme vidět neštěstí nebo novou příležitost. Je jen na nás, co si vybereme. Než jsem nastoupila do vězení, měla jsem rozečtenou knihu Dalajlámova kočka. Úryvek o vězení, který níže cituji, jsem četla v období mezi soudy. Od té doby už na náhody nevěřím. Vše se děje tak, jak má, a zapadá to do sebe. Někdy musíme něco zažít, abychom mohli objevit to, co objevit máme. Když očekáváte úspěch a on stále nepřichází, musíme se obvykle ještě nějak rozvinout, někoho potkat, osobnostně vyrůst nebo cokoliv jiného. To ale neznamená, že později ničeho nedosáhneme. Pokud vytrváme na své cestě, všechno přijde ve správný čas. Úryvek z knihy mi chtěl něco říct, navést mě. Není jednoduché kladně procítit situaci tak, jak se tam píše, ale celých 21 dní strávených ve vězení mi tento text zůstával v mysli a já byla ráda, že se ke mně dostal. Každý rok tu soutěží niši o to, aby je přijali ke studiu. V jehož závěru mohou získat titul Geshe. Jde o nejvyšší školu tibetského buddhismu. Studium trvá 12 let a je obdobou doktorandského studia na západě. Většinu z oněch 12 let studia stráví adepti na titul Geshe tím, že 20 hodin denně pracují a přitom se řídí pevně stanoveným studijním programem. Přestože jsou na ně kladeny tak veliké požadavky, pokaždé se hlásí víc noviců, než kolik je volných míst. Hostem dnešního oběda byla ctihodná Robina Kardinová, mniška, která velkou část svého času věnuje pomoci vězňům, aby se mohli vrátit zpátky do normálního života. Právě když jsem vešla, probírali, jaké podmínky panují ve věznicích v Americe. Podmínky se hodně liší.
v některých zařízeních vězně zamykají po většinu dne na celách, které vypadají jako klece nebo podzemní kopky bez přirozeného světla. Abychom si mohli promluvit s vězněm, musíme si sednout k malé škvírce železných dveří, za kterými zůstává zavřený. V takových podmínkách není příliš naděje na návrat do normálního života. Ale jsou i jiná zařízení, kde se zaměřují na to pozitivnější. Na školení a motivování lidí ke změně. V atmosféře vězeňského zařízení se nelze úplně vyhnout, ale dveře od cel zůstávají po většinu dne otevřené. Vězni mají volný přístup k různým sportovním rekreačním aktivitám. Mohou se dívat na televizi, jsou jim k dispozici počítače, knihovna. Když jsem vyučovala meditace na Floridě, seznámila jsem se docela dobře s jednou skupinou vězňů odsouzených na doživotí. Jeden z nich se mě zeptal, jak vypadá každodenní život v klášteře. Tak jsem mu vyprávěla, že vstáváme v 5 ráno na první meditaci. Na něj to bylo moc brzo. Ranní nástup ve vězení je až v 7 hodin. A pak jsem mu vysvětlila, že náš den se řídí pevným rozvrhem od rána až do doby, kdy jdeme spát, to je v 10 hodin večer, že se hodně učíme a studujeme a pracujeme v klášterní zahradě, kde si pěstujeme vlastní ovoce a zeleninu. Ale to se mu moc nelíbilo. Ostatní se usmívali. Pak jsem mu pověděla, že v klášteře nemáme televizi, noviny, alkohol, ani počítače. Na rozdíl od vězení si mnišky nemohou nikde přivydělat, aby si mohli koupit něco extra na sebe. A samozřejmě neexistují žádné návštěvy manželů. Dalaj Lama se zasmál. V tu chvíli prohlásil něco, co jsem opravdu nečekala. Pokračovala mniška. Aniž mu došlo, co vlastně říká, navrhl mi, když to tam už nepůjde vydržet, tak přijď k nám a můžeš žít tady s námi. Všichni vybuchli smíchy. Vážně mě litoval, Robině jiskřily oči. Připadalo mu, že v klášteře panují o dost drsnější podmínky než u nich ve vězení. Jeho svátost se opřela a zamyšleně si mnula bradu. Není to zvláštní. Dnes ráno jsme v chrámu viděli mladé mnichy skládat zkoušky, aby mohli žít a studovat v klášteře. Je víc noviců, než kolik máme volných míst. Ale do vězení nikdo nechce, i když tam mají podmínky mnohem mírnější než v klášteře. To jen dokazuje, že náš pocit štěstí nebo neštěstí neutváří podmínky, v jakých žijeme, ale to, jak se na ně díváme. Věříme, že můžeme žít šťastně a smysluplně bez ohledu na okolnosti, v jakých žijeme. Vidíte? Pokračovala Dalaj Lama. Přesně, souhlasila Robina. Jeho svátost přitývla. Většina lidí si myslí, že se napřed musí změnit vnější podmínky, ale ty nejsou skutečnou příčinou jejich neštěstí. Tou je spíš to, jak tyto podmínky vnímají. My našim studentům radíme, aby si z vězení udělali klášter, řekla Robina, aby přestali pokládat život strávený ve vězení za ztrátu času a přijali ho jako skvělou příležitost pro osobní rozvoj. Některým lidem se to podaří a procházejí neuvěřitelnou proměnou, nacházejí skutečný význam a smysl života. A z vězení pak odcházejí jako jiní lidé. To je moc dobře, promluvil Dalaj Lama a vřele se usmál. Bylo by báječné, kdyby tohle mohli slyšet všichni, zvlášť ti, kdo žijí ve vězení, které si sami zbudovali. Jediné, co bych k tomu ještě dodala, je, že vězení si většinou dobrovolně nevybíráme a nechceme tam, kdežto pro takový druh kláštera se dotyční svobodně rozhodnou.
v tom vidím obrovský rozdíl, protože svoboda a svobodné rozhodnutí je to nejcennější, co máme. Tím, že se pro něco sami rozhodneme, se zároveň směřujeme se situací a podvědomně se připravujeme na podmínky, které tam panují. A smíření se je klíčové pro to, jak vše prožíváme. Úryvek ale napověděl to, co jsem v té chvíli potřebovala. Jak na celou situaci nahlížet. Ve výsledku mi to pomohlo zpracovat nepříjemné psychické stavy a překonat velkou zátěž, kterou pro mě celá situace představovala. Z toho, co se mi stalo, jsem si vzala nejedno ponaučení a ráda bych se o ně s vámi podělila. Zamyslela jsem se tam nad celým svým životem jako takovým a uvědomila jsem si, co je opravdu důležité. Dobrý den.